Tondo, první zápas na zrekonstruované aréně. Asi se zeptám na úvod, jak se tady hraje. Už máte za sebou pár tréninků, ale jak zápas poprvé, tak jak se hrálo? Myslím si, že to nebylo špatný. Bylo tam z naší strany pár chyb, pár dobrých věcí, co chceme dělat. Škoda toho zápasu, je to malý, to ve vysokém tempu a trestají se každý chyby, které uděláme prostě, no. Musíme si vyvarovat těch chyb vzadu, co jsme dneska měli. Škoda, že jsme to neudrželi, vedli jsme 4-2, to si musíme pohlídat, no, do té sezóny, aby jsme takovýhle výsledek už příště udrželi. Ale góly dáváme dneska zase 4, byť teda nakonec prohrá ty 2, tak v tomhle asi problém nebude. Je vidět, že na góly zatím to není tak špatný, spíš dozadu asi to bude potřeba ještě doladit. No, tak je dobré příprava, že jo, ono potom v té sezóně všichni bránějí daleko líp a svíce na to soustředějí. My se určitě na to, jaký musíme víc soustředit, dostali jsme 5 gólů, myslím si, že určitě 3 byly úplně zbytečný, takže musíme na tom zapracovat nějakým způsobem, no. Uvidíme, co ta sezona přinese. Co obecně tady let, nový mantinely, ty to tady máš hodně zajetý, hrál si tady dlouho dřív, když to tady bylo ještě v tom starém modu, tak co to nový prostředí, jak ti to vyhovuje, jaký to zatím je? No tak, cítil jsem se dobře, hraje se mi dobře, dal jsem 2 góly, to mi asi tomu sebevědomí pomohlo. Určitě to, že je prostě malý, ten let ještě není ono, nekloužou ty puky, je to takový těžký, ale snad se do toho dostaneme, no, ještě týden do té sezóny, ale já věřím tomu, že budeme tady podávat dobrý výkony a že nám ten stadion pomůže. A jak se ti celkově to tady líbí? Prokouklo to tady, poznáváš ty změny na první pohled, když sem přijdeš? Určitě, každý to uvidí, až sem přijde, je to, konečně už to vypadá jako moderní hala.